Teď tam není, ale to neznamená, že... No znamená, jasný, vole! Jasný, že to, že ti vydají jejich list. Jejich lístek, ale platí... Takhle vypadá lístek DUKáčka, no, teď jo. Ty hovadu jednou. Ale mě, vidíš to? Mně nejde o to, jak vypadá lístek. A že tam platí DUKáčku, když se ho koupíš na měsíc. Už 5 minut se tady takhle ti buzeranti hádaj, kurva, přestaňte. Ne, běžte spát. Neplatí, vole. Platí, ne. Čum. Hovno tam platí. Aby si koupil měsíčku, můžeš mít kartu, vole. Ale mu, ježiš, Opus card. Ty seš čurák. Ne, ty vole. To se z tebe zvědá. Tady prostě na těch autobuse DUKáčku neplatí. Láš, tak nekameruj mě. Láše, tak co jsi našel pohodlí? Že je prostě obal. Takže nějaké mechanické vlivy, jo? Mechanické vlivy, obrazka obalu, jak to vzniklo? To už přepravu, jasně. Nejspíš přepravu. Tak, jak bys tomu zamezil? No tak, jestli bych to dával jen oba. Kdybych je dával, protože se nepováží po jedno. A je to prostě hromada. No. Tak jak to, nevím, prostě bych to dal jinou krabici, nebo jakoby jinej prostě ten... No, tak jaké, povídej. Takže nejprve krabice, ale věková dál. To běžte si po krabicích celý kamion, kapesu. Co se jim? Korun. Třeba folii nějakou, nebo... Ale hodí to na palet. Hodí to na palet, hodí na... No, nebo na... A přesto tu folii, to byl dobrý nápad. Takže dále paleta, na kterou združím více těch lepěch a zapásku to folii, eventuálně ještě pásku. Já nevím. Tak. Bych to našel o tý krabici. Co dál? Jakou další závěr si našel? Jo, jasně. Víčo, víčo, debile, kurvo. Očkej, koukej. Víčo, debile. Já! Zastávka náhradní autobusová dopravy. Povídám si, já si nemůžu stěžovat. To je durum. Výborný. Durum za 80 korun. Super skvělý. Moc na papatu. Ve mně to vypadalo hrozně, ale jsem teda popal. No. A to, co je nejpíš? Jo. Jo, čučučuču. A on je pryč. Nás jezdí jedna řidička. To se jmenuje Marie. A vždycky, jo, vždycky když něco posere, tak... Maruna! To je taky jako... A děti za sraní ožraní Němci nedělají takový bordel, jak oni. Vždycky vypadne s tím tohle usadí. Tunel. Mám nový batoh a element. Další cestující všichni ve dostanice. On to nestihne. Jo, my jsme spadli.
Pendolino. Pendolino. Asi si máš ten brajle tady. Jo. Ne, prdala. Foto, koukně na nás. Mám vásku, tak. Já jsem viděl tolik nečistotu, tak ti pár dobycí už jsem si čistě brajle teda. Dám mikrofon. Tady má jen koš, ne? Pardubice. Kdybychom byli v Moskvě nebo v Londýně. Zlatá Ostrava proti tomuto. To je hovno. Hele, pošta. Fuj, arriva, fuj, kurva. Fuj, arriva. Bože, vy jste dementi. Kurva, ty jsi kurva. A kdo zautočí jako první? Tak boda, vole. Čumě chváče do vlohu. A tu ruku. Jo, já taky. Tak jsme tady s pomyšlou já. Co nás čeká? Čeká nás tři a půl hodiny cesty autobusem tady tím. Jo. No ne, tady tím no, ne, tři a půl hodiny. Do Nový Vsi, potom pojedeme do Terezína a z Terezína pojedeme do Lovečkovic, z Lovečkovic, do Malýho Března a z Malýho Března. Do Děčína. A naše výhledy na přežití jsou nulový, no. Ale jinak se máme docela fajn, no. Nemáme dobrý, pití, no. Nemáme jídlo. Nemáme pití, nemáme jídlo. Večerka bude až v Terezíně, ty vole. No, ale jinak se máme úplně fajn. Teď si jdem sednout. Konec rozhovoru. Máme tu pro vás update. Jo, jsme v Nový Vsi a teď jedeme tady až do terénu. Dobrý no. Až to něco? Ne. Dobře. Tak. Táboře čau. Dobrý. Jsme v Terezíně a má jediná otázka. Kde je tady ten tábor, kurva? Právě jsme tady udělali první střet s místní kulturou a s místním obyvatelstvem v pekařství Náš chléb. A pojdej. Tak, přišli jsme tam a ona. Jo, se tady máme odečtený. No, přišli jsme půl hodiny po zavírací době, abyste byli jakoby v kontextu. Jo. My už to tady máme odečtený. Tak jsem řekl. Tak dáte nám třeba loupáky dva. Tak já vám, nemusíte nic platit, protože to máme odečtený. Dva loupáčky. Dva loupáčky, dva, nám jich asi dva šest. Dva loupáčky. Protože... No, chodej, tady, koštní to, test. Já chutnají loupáky zadarmo. Vývoj! No jsou dobrý. Ještě aby nebylo za ty prachy. Nejsou za ty prachy. Nejsou tvrdý, takže. No. Dobrý pou. Kde mluví? Au, ty krakene. Počkej. Tak teď. Tady se jim nahekujem do radnice.
Musíš počkat na píči s tebou. Všechno, brdě, den. Dobrý den. Let's just take a trip. Let's go down. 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 When your brain see the man ain't playing, if you think it's a game, haters whisper my name, suckers want what I slain, Eric N and I'm fame, DA want me to hang, but let me explain, like Abel and Cain, that the black grim reaper is not my brother's keeper, revenge.